jump. Jako další jednu delikál, drec si to tele. No nic, jdem na to. Blefusk, tak já vás teda vítám v dalšího videa a jak jste mohli slyšet, tak to byla upoutávka na můj kanál Recito TV, samozřejmě nejsem tu sám, je tu se mnou ještě Vaurem a Foxy, který se přejmenoval z Asas1in.cz, protože to jeho předešlé jméno, jak už jste slyšeli, byla pěkná sračka. Na našem kanále natáčíme vlogy a let's play. Yes! Protože jsme na YouTube asi jenom 4 měsíce, tak samozřejmě nečekáme mega úspěch, že? A nějaký věci, jako třeba sledovanost, lajky, dislajky a odběry. Takže chceme vás proto pozvat na náš kanál, abyste nás podpořili a s námi si to užili. Takže se mějte, doufám, že to stačilo a furt tu pleskám jako debil, snad to nebude rušit zvuk. Takže čus! A kurva. Já jsem skočil na ten gauč, který je za mnou, ale jak si jsem skočil tenhle. Takže tak. A čau!